pohodlně usaďte a vychutnejte nabídku pořadu pro dnešní večer. Potěžky vnitřkám, tím, že konečně zažiju nějakou legraci. Zvali se do čupa a s tím tohle myslím. Raději, že všech na hudna bary flex. Na obrazov se vidím, udělám lepší vstání. Mikrofon se drží a komentuje rvačku. I na něj vidím, že by ruku pínu přidal. Pro trochu víc krve a novinářky nedal. Za chodem to ostřihnou, kamera ve studiu. Závěr na dva politiky, nic z toho nepiju. Jej tuší prdele, sedí na žici. Diskutuju o problému, stejně o tom hovnoví. Už jsem to nevydržel a přepnul jsem program. Šok! Tereze do ksichtu koukám. Čákové loší lety, zdraví nás pokuce. Myslím, že jí vezmu útokem s povladačem. Tohle je první místo, na ten tak nejde. Tohle je hodce red, že rovno co se sejde. Vyší, že jde teď, a než to vyce na vás. Mačkám další kopry a do prdele galas. Galas, galas, nedala, nedala. Tohle ruku si to nekala. Pokud jsem na další program, ale žádná měna nenastala. Protože tam prostě důvěřila jsem ta Barbara.